Přátelé, vítám vás v novém roce a zároveň při 10. dílu vysílání online show klubu Placeta svou existenci. A dnešní téma je, jak si nastavit vizi pro ještě lepší rok. Vítám tady i další mentory klubu Placeta svou existenci a těmi jsou Pavel Říha, který je zároveň autorem klubu. Ahoj, Pavel. Ahoj, zdravím vás všechny do nového roku. A doufám, že se do toho pustíme po té vánoční pauze naplno, těším se na to. Dalším expertem je Míla Láta. Ahoj, Mílo. Ahoj všichni, mějte se krásně v novém roce. A expertkou a zároveň tvůrkyní projektu Svoboda v pořádku, Hanka Trenčáková, je naše milá dáma. Hani, ahoj. Krásný večer všem a přeju nám, aby ten následující rok byl opravdu prožit s největší lehkostí, radostí a aby jsme se v něm prostě cítili tak, jak se cítit chceme. Takže a proto jsme tady, takže se těším na dnešní vysílání. Takže krásný večer všem. Napište nám do komentářů, za nás vidíte, slyšíte, zda je vás všechno v pořádku. A já už dám s dotazem prvním slovo našim expertům. A první otázka je, proč si myslíte, že je dobré mít vizi? A začneme Pavlem. První otázka je vždycky nejtěžší. A proč je dobrý mít vizi? No jednoduše, aby jsme mohli dělat něco, co má smysl, aby jsme mohli za něčím mít, protože ono by to i bylo super, jako jenom tak si prostě plynout, být v tom přítomném okamžiku a tak dále. Ale přece jenom si myslím, že v momentě, kdy jsem schopný si užívat přítomný okamžik, ale zároveň pracuji na něčem, co má smysl, co mi přináší prostě, nebo co přináší spíš světu, dalším lidem, nějakou pozitivní hodnotu, tak je to zase ještě o úroveň dál. Takže proto mít vizi a úplně ideální přístup, podle mě, na kterým já osobně hodně pracuju poslední dobou, je mít vizi, mít cíle, velký cíle, ale zároveň nespojovat vlastně svoje osobní štěstí nebo pocit prostě štěstí právě s těmi cíly, ale ten spojovat s tím přítomným okamžikem, snažit si užívat tu cestu a to neznamená, že bych neměl mít ty cíle, že bych neměl mít tu vizi. A ano, nový rok je podle mě ideální tomu sednout si, udělat si opravdu ten čas a vlastně trošku oprášit tu svoji vizi, možná z ní něco dát pryč, něco si říct, tady to už prostě není to, s čím bych se stoprocentně stotožňoval a něco nového tam možná přidat. Dát prostor nějaký kreativitě a novým nápadům a říct si, co opravdu cítím, že chci v tom novém roce udělat. Tolik za mě. Děkuju moc, Pavle. A protože zaznělo slovo cítím, které úplně koresponduje s naší pocitovou agentkou Hankou Trenčákovou. Hani, máš slovo. Co ty a tvůj důvod tvořit si vizi? Děkuju. Já si myslím, že to není ani tak, až bych řekla o vizi, ale o jednom takovém slůvku, a to je proč. A to je, proč ráno vstávám z postele. A vlastně díky toho proč si potom definuju jakoukoliv vizi. Protože opravdu já cítím, že je moc důležité vědět, proč něco děláme. Jestli to děláme jenom kvůli penězům, nebo to děláme kvůli uznání ostatních a podobně. Ale častokrát něco děláme a ani to proč nevíme. A potom se můžeme nachytat i za několik týdnů, měsíců, někdy bohužel i roku, že vlastně to, co děláme, nám nedává vůbec žádný smysl. A pokud nám to nedává smysl, to je vlastně i máslová pyramida, tak potom nedochází k tomu naplnění a i tomu životnímu štěstí, by se dalo říct. Ono, pokud máme zabezpečeny základní potřeby, tak až tak moc to proč neřešíme, protože to primární proč jsou ty základní potřeby. Ale potom, když stoupáme výš, po té pyramidě, tak právě potřebujeme mít určeno smysl naší existence, smysl naší práce, čím vlastně jsem prospěšný. A to je opravdu něco důležitého, aby jsme si jako první definovali, protože potom na to můžeme stavět cokoliv dalšího. A já bych i ráda doporučila knížku Začněte s proč, určitě ji znáte, od pana Simka.
A třeba jsem viděla i jeho video, kdy jsem to hodně pracovala s tím, proč, když jsem vedla veliké týmy. Protože cokoliv já jsem potom po nich chtěla, tak i aby naplňovali vizi firmy nebo i svoji vlastní osobní vizi, tak právě vždycky jsem první říkala proč. Ne, co jdeme dělat, ale proč to vůbec jdeme dělat. Takže to se týká vize a proč je důležitá, tak pro mě je opravdu velmi důležité, aby jsme znali svoje proč a tu vizi kolem toho potom vlastně začali definovat. Takže tolik, Peti, k tomu, proč je mít vizi proč je důležité mít vizi a hlavně znát to svoje proč. Děkuju moc, Hani. Věřím, že ty svoje proč máš. Jaké je tvoje proč? A moje proč je opravdu, abych byla inspirací mým životním stylem a mým životním příběhem. Takže cokoliv, co dělám, tak se vlastně dívám na to, jestli jsem sama v souladu s tím, co říkám, protože moje životní moto je žij, co cítíš. A pokud jsem sama se sebou spokojená s tím, co dělám, jestli opravdu sloužím lidem, jestli se cítím dobře ve svém vlastním těle, tak potom je vlastně moje proč naplněné. Takže protože mojím proč je opravdu velmi, moje proč je velmi jednoduché. Být šťastná. Tečka. A být šťastná je prostě pro mě, že se cítím dobře sama ze sebou, cítím se dobře v rodině, cítím se dobře v tom, co dělám. A vlastně to celé moje proč potom jenom tak nějak jako, jak bych to řekla, porovnávám, jestli je v souladu nebo není v souladu. Takže to je moje proč. Být šťastná. To je, myslím, hlavní esence a i filozofové a všichni, co to řeší, a různé cíle, vize, tak je ten pocit štěstí, kdy ho aspoň na chvíli prožijeme a potom zase si stanovíme další cíle, protože chceme zase prožít takový ten adrenalin a ten pocit toho štěstí a toho zahřátí u toho srdíčka, že nám to dělá radost. Takže být šťastná. To je úplně nádhera poslouchat, Hani. Děkuju. Diváci, pokud vám dává smysl to, co vidíte a chcete pomoct i vašim přátelům najít svoji vizi, sdílejte naše video tlačítkem sdílet. Mílo, co ty a tvoje vize? Tak moje vize je to, že kdybych vyhrál, tak 100 milionů, jestli bych dělal to, co dělám. A na základě tady se z toho pocitu já kontroluji, jestli ta vize je pořád to, co chci dělat. Takže i to, kdybych byl materiálně zajištěný maximálně, tak jestli bych dělal to, co dělám teď. A když se tam tohle, to, co dělám, nenachází zrovna, tak to reviduju. Takže představím si ten ideální stav, že to nedělám pro peníze, že to dělám proto, že z toho mám dobrý pocit, tak jak říkala Hanka, že chci přispět celku, chci nějaký posun těch lidí vpřed. Já v tom vidím to dovést ty lidi k té svobodě z toho systému. A to je pořád to, co bych dělal, i kdybych byl finančně nezávislý. A na základě toho já si každý rok skoordinuju ty svoje cíle, dlouhodobý, krátkodobý, ale tahle ta dlouhodobá vize, ta se mi v tom nějak krystalizovala a de facto každý rok se mi tam drží. Takže dovádět ty lidi k té svobodě. To je úplně nádherná vize, si myslím, že dovádět lidi k svobodě i vize klubu Placet svou distanci. Mimochodem, kdo ještě nejste v klubu Placet svou distanci, tak se podívejte na naši trial verzi na stránce Placet svou distanci /trial, se dozvíš více. A přiznám se, že bych někdy chtěl vyhrát těch 100 milionů, abych sám zjistil, jestli to, co skutečně dělám, bych dělal i s těmi penězi. Ale věřím, že by tomu bylo úplně stejně. Narazili jste při tvorbě svých vizí na nějaké své vlastní hranice, jako co ještě je možné nebo není možné? Takhle, já si myslím, že možné je v zásadě úplně všechno, akorát z pravidla ne úplně hned vždycky. To znamená, je to o tom nenechat se odradit asi nějakým prvním neúspěchem, nebo že nárazem, nebo že podcením prostě za jak dlouho to dokážu, protože prostě na tom krátkodobém horizontu to jako lidi podceňujeme velmi často a na tom dlouhodobějším horizontu jako naopak stihneme mnohem víc, než kolik si myslíme, že stihneme za 3, 5, 10 let. To jsem tady už opakoval několikrát v týhletý show, protože je to podle mě hodně podstatné prostě vydržet jít si za tou vizí nějaký dlouhodobější horizont, než dejme tomu pár měsíců nebo jeden rok. Jo, i to je důvod, proč neplníme často prostě nějaký roční cíle, roční předsevzetí, protože je prostě přeženeme. Ono se to často nedá stihnout za rok, ale úplně v pohodě se to dá stihnout za 3-5 let. A
To je jedna věc, to znamená, myslím si, že opravdu nejsou hranice, jenom z pravidla je tam nějaký čas, nějaká konzistence, nějaký kroky, který je třeba dělat. Ano, když člověk podniká chytře, což ostatně učíme i v mentoring klubu, a já to mám jako jednu ze svých hlavních hodnot, vlastně dělat věci jednoduše, dělat je chytře, využívat to pravidlo 80-20 a hledat vlastně ty cestičky, jak některé fáze třeba přeskočit a urychlit si tak ten růst, ale přesto někde to jde, a někde, ale nejde to všude, stejně to vyžaduje tu konzistenci, vyžaduje to tu práci, to znamená, neříkám jako nehledat cesty, jak dělat věci efektivně, jak to pojmout třeba jinak, než to pojímá většina lidí a zkrátit si tu cestu, ale zároveň prostě je nutné počítat s tím, že bude třeba být konzistentní, že bude třeba vlastně tím žít. To bych asi řekl jako tu hlavní věc. To je podle mě to, čím se liší vize od nějakého cíle. Že vizi považuji jako něco vnitřního, jako něco, čím opravdu žiju. To znamená, nestanovil jsem si to tak, že jsem si to vycucal z prstu, nebo jsem viděl prostě v nějakém časopise, že někdo prostě má jachtu, tak jsem si řekl, že moje vize je taky mít jachtu. Ale je to něco, o co opravdu usiluju, ale z nějaký svý vnitřní motivace, že mě to tam vnitřně žene, že cítím, že tady to mě baví, že tohle to chci dělat, že tohle to mi dává smysl, že tohle to naplňuje moje hodnoty. Takže to je na tom asi to nejdůležitější. A v dnešní společnosti, jako my jsme hodně hnaný do toho, dávat si ty cíle, které přicházejí někde zvnějšku. Jo, ať už jsou to materiální cíle, ať už je to vystudovat, ať už je to prostě najít si tu kariéru, kde prostě budu mít dobrý plat, jistotu a tak dále. A vlastně společnost na nás už od malička neustále hrne, jako jaký cíle bychom měli mít, o co bychom měli usilovat. A neznamená to, že vždycky jsme v souladu. To znamená, co bych doporučil při stanovování vize, je jednoduše zamyslet se, když si dám nějaký ten cíl do nového roku nebo vizi do nového roku, jestli je to opravdu to, co se týká toho, jak já chci žít. Nebo jestli je to nějaký mezikrok, abych něco mohl dosáhnout. Protože u těch mezikroků je potíž, že pak se furt jenom honíme za nějakýma mezikrokama. To znamená třeba, OK, je hezký si říct, vydělám prostě hromadu peněz, vydělám 10 milionů korun. Ale proč to chci vydělat, je mnohem důležitější, než jestli to vydělám. Teďka jsem čet knihu od autora Mindvoli, Vishen Lakhiani, nebo tak nějak se jmenuje, je to nějaký malajský jméno, takže nebudu přesně, ale myslím, že jsem to celkem trefil. A co je důležitý, tak on psal, pokud si stanovujete svoji vizi, svůj cíl, tak zkuste, jestli za to jde dát, abych dosáhnul něco. Jako chci vydělat 10 milionů, abych něco. Pokud tam jde dát to abych, tak to ještě není ta konečná vize, ten cíl. Jo, to může být, chci vydělat 10 milionů, abych byl bohatý. A proč chci být bohatý? Abych něco. Takže je dobrý zajít až na ten konec, jako jaký životní styl chci žít, jaký život chci žít. A ne abych něco, ale prostě protože to tak chci, protože věřím, že se tak budu cítit dobře, protože cítím, že mi to bude dávat smysl, zároveň budu dávat nějaký přínos druhým lidem. Takže to tam vnímám jako hodně důležitý. Děkuji moc, Pavle. Schválně, co je ten tvůj cíl za cílem, to, kde už nemáš žádné abych. Třeba jsi to už zmínil. Jo, pro mě jednoznačně je to, já jsem si prožil a prošel tu cestu, kdy jsem si dal jako materiální cíl čistě, chci vydělat milion do konce roku. Nejdřív mi to nějakou dobu nešlo, pak se mi to po pár letech konečně povedlo a to byl takový ten cíl, kde bylo zatím asi spoustu abych, ale musím říct, že jsem ty abych znal, že tam pro mě byla vize, představa,
emocionální představa, jak se procházím s přítelkyní po pláži, zatímco mi moje podnikání vydělává. To byla nějaká osobní vize. A vlastně ten životní styl s tím spojený, vlastně kdy jsem svobodný, kdy se cestuju, kdy nemusím řešit peníze pro běžné útraty, ale prostě jsem v tom světě dnešním, který je na penězích závislý, nějakým způsobem svobodný. A žiju si vlastně životní styl, který jsem později označil jako placen za svou existenci, kdy dělám, co mě baví a to mi vydělává peníze. A pak tam mám samozřejmě nějakou profesní vizi a ta profesní vize vykrystalizovala prostě z toho, že jsem zažil si vybudovat tenhle ten životní styl a postupně se stalo mojí vášní přesně tady to předávat dál, ukazovat dalším lidem a vlastně víc k tomu, aby si vytvořili ten svůj vlastní svobodný svět, který si tvoří sami prostě podle svých pravidel, podle toho, jak oni to cítí a aby vlastně mohli projít tím podobným, prožít ten podobný příběh a v tom se cítím dobře, v tom se cítím jako skvěle, pomáhám lidem zbohatnout, ale nejenom jako v rámci těch čísel, ale vlastně zároveň dosáhnout bohatství a svobodu. To znamená uvědomit si, že spoustu těch mantinelů, který nám dneska dává společnost, toho měl bys tohle, měl bys tamto, vlastně není vůbec reálný. A že to spousta jsou kraviny, který prostě máme pocit, že bychom jako měli, ale proč? Když to přestaneme dělat, tak zjistíme, že se nic nestalo, kromě toho, že my konečně se cítíme svobodně, šťastně, smysluplně a možná taky konečně rosteme. A možná víc, než jsme se dokázali představit. Takže tohle to ukazovat je nějaká moje vize. To je úplně úžasná vize, Pavle, a taky jsem dostal za ní spoustu pochválných komentářů, například Martina Birmanová napsala velké díky za tyto věty. Gabriela Lišková taky děkuju, že si myslím, že hovoříme našim posluchačům z duše a děkujeme za tyhle komentáře. A když jsou těch komentářů, prosím, napište mi, co je vaše velké proč. Co je ten důvod, proč vy stáváte z postele? Jo, to by mě taky zajímalo. Napište určitě, co je váš důvod, proč vstáváte z postele. A já dám otázku ještě Mílovi, úplně stejnou jako Hance a Pavlovi. A ta otázka je, Mílo, jak si definuješ ty své hranice, případně jestli jsou vůbec u tebe nějaké hranice tvých možností? Tak já dlouhodobě testuju svoje hranice a dělám takový ty krůžky za hranici, protože já jsem přesvědčený o tom, že zázraky se dějí mimo tu zónu komfortu. A tak jako jsem na začátku roku nevěřil, že se budu v prosinci koupat ve vodě, která bude mít 4 stupně, tak jsem to udělal. A takhle postupně si dávám do každé oblasti mýho života nějaký takovýhle cíl, ke kterému se snažím nějakou cestou dojít. A když ho nesplním, tak nevadí, ale jdu po té cestě. Takže já tam mám jakoby ten posun těch hranic, byť o kruček. Takže jakoby neustálý posouvání, drkání do té zóny komfortu a pohybovat se na té hranici, protože tam relativně jsem celkem v bezpečí, ale jde tam udělat ten krok, dva. A to mi stačí. Protože když já budu dělat dva kroky každý den, tak kam se dostanu za rok? Budu násobně jinde, než když se budu stále držet z toho svojím středu toho kruhu a nebudu se koukat nikam, bude mi tady v podstatě dobře. Ale i s tím se dá žít. Ale já hraju tu hru na hranici. Na hranici mojí zóny komfortu. Děkuji moc, Mílo. Koukám, že se Hanka hlásí. Mimochodem, přátelé, 153 sledujících, myslím, že to je aktuální rekord ve sledovanosti a věřím, že nás bude ještě více. Jo, pomozte nám k tomu, ať je nás ještě více. Klidně nám tam klikněte, pokud vám to dává smysl, co jsme zatím řekli, tak nám tam klikněte na to tlačítko sdílet a pojďme ten rekord prostě zbořit v té sledovanosti dneska. Budeme za to vděční určitě a schválně se nám to povede. Tak jo. Děkuju, Pavle, děkuju za pomoc. Ani, ty jsi hlásila o slovo, je tvoje.
Ano, já bych ještě chtěla doplnit, protože i v klubu Platem za svou existenci tak nějak soucítím a provázím zejména ženy, bych teda řekla v tomto tématu, a to je naučit se dát sebe na první místo a být zodpovědná sama za sebe. Ono se to tak trošku vlastně týká těch hranic. Co se týká mých vizí, tak docela dlouhý čas trvalo, než můj vision board jsem smrskla a přestaly tam být věci, které se týkaly ostatních. A je to něco podobného, co vlastně říkal Pavel. Ale já jsem tam vždycky měla takové to, ty podmínky, že budu šťastná, až se něco splním, ale vůbec jsem nevěděla teda, proč to chci, protože jsem to někde viděla a myslela jsem si, že tím budu asi šťastnější, uznávanější, že dostanu pochvalu od mojej maminky a tak dále. Takže jsem vůbec nevěděla vlastně, proč si ty věci přeju. A to, co bych chtěla pozdílet, co teď právě prožívám v tomhle období, je, takže jsem ty moje hranice zúžila a i můj vision board se dost smrsknul, protože si dávám na vision board pouze věci, které se týkají mě. A myslím tím, co skutečně mě dělá šťastnou, a ne, že to dělám proto, abych si někomu zavděčila, proto, abych někomu něco dokázala a abych myslela, což já jsem byla taková trošku matka Tereza, tak abych myslela na všechny ostatní a sebe dávala na až to poslední místo. Protože já jsem vždycky myslela na všechny okolo mě, ale já neříkám, že to špatně, to je velmi dobré a prostě spolupracovat a dávat ostatní a na vysoké příčky. Ale to, co chci říct, takže to, co jsem si tak nějak uvědomila, tak na to, abychom mohli takto pomáhat, jako pomáhá Pavel, tak je velmi důležité první zabezpečit sebe. A vlastně i tu svoji hranici si udělat tak, že opravdu svoje sny, svoje štěstí, svůj klid, svoji pohodu dám na první místo, protože pokud zabezpečím sebe, tak ono je to opravdu kouzlo, je to úplná magie. Když vy jste v pohodě a stanete se doslova hrnečkem vař, tak vy potom máte energii, máte chuť, máte prostě opravdu sílu vlastně pomáhat a podporovat ostatní, pokud ale dáte sebe na první místo. Tak to jsem jenom chtěla k tomu doplnit, jak moc je důležité vědět, jaké jsou ty naše hranice, a souvisí to hodně s tím, co si dáte, pokud používáte nástěnku vizi, vision board, definujete si cíle, tak opravdu je ostrouhat a mít tam jenom to, co skutečně je pro vás. Já mám s tím opravdu zkušenost a teďkom jsem šťastná, že to vidím, že to cítím, ale chce to prostě čas a opravdu se zamyslet nad tím, proč. Nemít tam jenom ten cíl, tak jak říkal Pavel, ale vědět, proč to dělám a co se stane, když vlastně ten cíl splním. Co se potom stane? Budu šťastnější, protože opravdu, když se na to podíváme, tak o to, co nám ve skutečnosti jde, tak mít přesně tu finanční svobodu, aby jsme měli většinou, neříkám, tak všichni mají, ale více času na rodinu, na přátele, na naše koníčky. A to si myslím, že je přesně ten pocit, co tam potom prožíváme, a to je to štěstí. Takže to jsem jenom chtěla doplnit k tomu, aby jsme si byli vědomí toho, co skutečně si přejeme, a protože přiznám si, že jsem patřila k těm a neviděla jsem to, že jsem toužila prostě hlavně po uznání mé maminky. A spoustu těch věcí jsem dělala právě proto, abych potom dostala poplácáno po tom rameni. Takže to jenom tady sdílím můj životní příběh, kdy jsem velmi ráda, že jsem to odhalila a to poplácání po ramenou jsem dostala a teď úplně se mi ulevilo a říkám, mám hotovo, už nemusím nikomu nic dokazovat, ale byla to cesta, kdy jsem si to potřebovala uvědomit. Takže všem bych přála, aby jsme znali, proč naše proč našich vizí a opravdu to dělali z toho čisté, z té čisté radosti a samozřejmě tak, aby jsme byli svobodní a měli co nejjednodušší a nejspokojenější život. Děkuji moc, Hani. Mám tady otázku, která si myslím, že by stál za odpovězení, a no, je to otázka, spíš takové konstatování. Jaroslav Konečný nám píše, když dám sám sebe na první místo, tak kašlu na ostatní, ne? Jak si myslíte, že to je? Já si myslím, že to tak rozhodně není. Já tomu říkám zdravá sobeckost. A to je přesně, že pokud my máme zabezpečené potřeby tak, aby jsme se cítili v pohodě a byli spokojení, tak vlastně potom máme chuť pomáhat ostatním. Jsem o tom přesvědčena. Pokud my se cítíme dobře sami se sebou a s tím, co děláme, tak vlastně potom v naší rodině, přátelům i kolegům v práci můžeme být inspirací nejenom tím, že jim budeme konkrétně pomáhat, ale jenom tím naším životním příběhem. A myslím si, že to, co je důležité, aby jsme každý směřovali k tomu, aby jsme se stali
zdrojem, tomu říkám sami sobě, aby jsme nepotřebovali a nebyli jsme závislí na pochvalách a uznání druhých, ale i pokud něco potřebujeme vyřešit, tak prostě si s tím sami víme rady. Samozřejmě je fajn požádat i o radu druhé, ale abychom my byli svobodní, samostatní a hlavně zodpovědní sami za sebe, a to si myslím, že je to nejdůležitější. Já vždycky ve všech týmech jsem vlastně všechny vedla k tomu, aby byli všichni zodpovědní sami za sebe, aby i v párech potom to nevypadalo a místo muže a ženy spíš vztah matky a otce, a teda matky a syna, nebo i naopak otce a dcery, ale aby to byl vztah dospělých lidí a hlavně, aby tam byla přesně ta zodpovědnost sám za sebe a potom vlastně můžeme být i inspirací, vzorem a i podporou pro ostatní. Takže to je můj úhel pohledu, že rozhodně zdravá sobeckost není nic špatného, naopak nás může ještě více inspirovat, nejenom nás, ale i všechny ostatní. Děkuji moc, Hani. Souhlas s Hankou. Pokud prostě sám neumíš plavat, tak nemůžeš zachraňovat ostatní, protože tě utopí, že jo? To znamená, je to stejný, nejdřív musíš prostě sebe nějak zabezpečit, aby se mohl pomáhat druhým. Děkuji, Pavle. Milo, co tvůj pohled na zdravou sobeckost? No, dlouho jsem rozdával a pak jsem zjistil, že to není úplně výhodný energeticky, hlavně pro mě. A dost lidí se na to zvykne a pak jsou často hovory o svácích a mimo otevírací dobu a tak, takže to jsem zaříznul a konec konců byl jsem k tomu dotlačený svým zdravím. Tím jsem přestal vidět, takže jsem to otočil a od té doby se to celý změnilo, takže za mě určitě souhlas, mně to taky funguje, prostě nejdřív jsem já na prvním místě, tak jak já si stanovím svoje hranice, tak na těch já trvám ve vztahu k tomu okolí a to, co poskytuju, poskytuju a když někdo se chce navážet do mých hranic, tak neváhám a postavím se za ně. A to je věc, kterou jsem dřív nedělal a vnímám to jako hodně důležitý. Jakoby můžu ustupovat, ale nemůžu ustupovat do nekonečna, protože nakonec v konečném důsledku stejně se mi to obrátí proti mě a zpravidla je to v tom zdraví. Děkuju moc, Milo. Mimochodem, toto se může zdát, jakože je úplně mimo téma z vizí, tak je právě způsob, jak své vize naplnit. A s tím souvisí i další dotaz, a ten je, jak pracovat s vizí v biznisu, to znamená v podnikání, a definovat si své reálné cíle. Nějaké tipy, Pavle? Mm-hmm. Jo, určitě. Já bych k tomu řekl zachovat jednoduchost. Jo, pokud si stanovuju vizi do nového roku, biznisovou vizi, tak je to podle mě jako velmi důležitý ujasnit si, jakou cestou chci v příštím roce jít. Už v minulém díle týhletý show, když tak mrkněte, kde jsme si shrnovali, jak vlastně vyhodnotit ten předchozí rok, to je klíčová součást, prostě vyhodnotit, co mi fungovalo v biznise předchozí rok a co můžu využít znovu, co naopak nedělat, už v tomto roce přeto nefungovalo. Takže to zhodnocení je klíčová součást, ale pak vnímám jako extrémně důležitý. Zase stanovit si jednu, dvě až tři věci, na který se zaměřím a který budou klíčový pro mě. Jednu, dvě, tři strategie nebo jednu, dva, tři projekty, ne víc než tři rozhodně, který jsou prostě nosným pilířem pro tenhle ten rok a na ty pak soustředit tu pozornost. Ale pokud tady to nemáme, pokud prostě nevíme, v jakém duchu se ponese náš další rok v tom biznise, tak to začíná být prostě, že si budu chvilku dělat to, chvilku to a hrozí jako fakt to velký skákání z jednoho projektu na druhý a z jedné strategie na druhou a vlastně se v tom ztratím. To znamená, já můžu říct, že prostě třeba pro sebe mám nějaký tři pilíře, tři projekty, kterým se chci věnovat celý příští rok a tak to prostě je a tak to komunikuju i prostě pak do svého týmu a tak dále. Tohleto je pro nás důležitý, tohleto. A vlastně je v tom jasno. A vím například, že chci se věnovat dál svojí knížce z nuly na milion, to je jedna z cest.
nebo jedna z těch klíčových věcí, protože jsem prostě celý loňský a vlastně i předloňský rok připravoval, vytvářel, před Vánocema jsme ji vydali, takže to pro mě neznamená, že tím je konec a chci se jí dál věnovat, dál jí zviditelňovat a dostat jí k co nejvíc čtenářům, protože mám na ní úžasný doporučení a rozhodně stojí za to tomu dál věnovat pozornost. A stanovit si ty pilíře, vlastně říct si, OK, budu používat tuhletu strategii a tý se budu věnovat, protože jsem si třeba ověřil, že funguje, nebo pokud zavádím nějakou novou, pokud začínám s podnikáním, tak protože věřím, že bude fungovat, tak jí dám v tomhletom roce velmi mnoho, nebo jako dám tu energii, dám tam ten fokus, tak to je podle mě extrémně důležitý. Nechci říkat jako, nebo můžu říct později nějaký trendy třeba, co si myslím, že bude fungovat v online podnikání, ale klíčový je prostě si vybrat a zaměřit se, dát tam ten fokus a být v tom konzistentní. Díky moc, Pavle. Mimochodem, spousta tréninků, jak si nastavit svoji cestu v online podnikání, včetně strategií, máme v našem programu Placet za svou existenci. A pokud ještě nejsi v klubu, tak na stránce Placet za svou existenci lomeno trial uvidíš obrovský balík know-how, včetně videí a naší podpory. Hani, co ty a definice tvých cílů v biznise? Já vnímám, že je velmi důležité opravdu mít ty cíle co nejjednodušší. Protože čím více toho máme, tak to potom je přesně, jako když si představíte, že honíte 3 zajíce najednou. Tak kolik těch zajíců prostě chytíte? A to je opravdu klíčové, i co jsem si teď postavila na vlastní nohy a vlastně dělám od minulého roku jenom svobodu v pořádku, tak vlastně taky jsem pořád cítila, že by ještě měla se věnovat něčemu dalšímu, vymýšlet něco nového, ale přitom jsem potřebovala sama sebe ještě ukotvit a ustálit vůbec v mojich prezentačních schopnostech, uvolnit se v natáčení videí a spoustu věcí, které jsem potřebovala si zpracovat, místo toho, abych prostě vymýšlela sáhodlouhé prostě strategie a další věci, které by sice věřím, že byly nějak úspěšné, ale myslím si, že ten můj růst, co se týká potom mého vystupování a strachu z toho, se teď velmi zkrátil a vlastně mi umožnil, abych se mohla i takto zúčastnit online vysílání a nebyla z toho vystresovaná jako před 2 lety. A to přesně jsem, když jsem si předtím definovala svoje vize, jsem prostě neviděla. Myslela jsem si, že to zvládnu za měsíc, ale prostě chtělo to svůj čas. A to, co tak nějak opravdu vnímám a prožívám na sobě samé, tak je mít klapky na očích. Nemít strach, že mi prostě uteče nějaká příležitost, když u toho prostě nebudu. Ať už je to jakýkoliv seminář, akce nebo nějaká kampaň, kterou bych měla dělat, třeba teď na Vánoce jsem nedělala vůbec nic, přitom jsem mohla mít nějakou vánoční kampaň, teď je i nějaký novoroční, že čas, kde bych mohla prostě do toho bušit a já si říkám ne. Protože pro mě je fakt důležité, abych se v tom cítila dobře a abych si zatím stála, aby ze mě sálalo moje proč a můj klid. Protože to, co v biznesu si myslím a vnímám a jde tu i cítit, tak je právě ten tlak. Jestli tam máme ten tlak na ten prodej, anebo jestli jsme vyklidnění, naši klienti to prostě poznají. A tak to je k tomu, jak já pracuji s vizí v mém biznesu a to je přesně to, co chci předávat, tak je maximum ze mě. A tím myslím moje nadšení, abych lidi doslova nakazila svobodou v pořádku. Proto se mi přesně děje na mých konzultacích, když přijdu, tak mají trošku strach lidé a potom nakazím celou rodinu a děti si potom jdou pomalu sami kupovat krabičky a začnou si reorganizovat pokojíček. A to je přesně to, co vnímám, že je velmi důležité, aby jsme tím, co děláme, doslova nakazili všechny okolo. A můžeme to udělat právě tím, že známe to naše proč, že známe naše hodnoty toho našeho biznesu a nemusíme dělat velké věci, nemusíme mít 100% nárůst toho našeho podnikání. Samozřejmě záleží na nás, jak to chceme a jaký cíl tam třeba máme, třeba to potřebujeme z nějakého důvodu, ale pro mě je prostě cesta raději pomalu, v klidu, užívat si to a všechno přijde v pravý čas. Když jsem ji pracovala u Davida Kirše,
A vlastně potom jsem se s ním loučila, protože jsem cítila, že potřebuju a se už postavit na vlastní nohy. Tak mě vůbec nenapadlo, že vlastně víceméně za 3-4 roky se potkáme znovu a dokonce letos jsme společně i strávili Silvestr. A tehdy by to byl pro mě sen, protože jsem byla na úrovni jeho víceméně zaměstnance, jeho kolegy. A teď je to něco, co si říkám, wow, to je opravdu možné. Já prostě s tím mužem, kterého jsem velmi obdivovala, ke kterému jsem zhlížela, a i to prostě je něco, co jsem si nedovedla představit a jsou to jenom, myslím, že jsou to 4 roky, teď si to nepamatuju přesně. Takže to bych chtěla popřát vám všem, že i v tom biznesu, co si přejete, tak vám ty věci přijdou právě pokud půjdete krok za krokem a nebudete mít prostě velké okázalé cíle, které když nenaplníte, tak budete zklamaní. Ale opravdu si představte, že máte klapky na očích, jako ti koníčci, kteří prostě jdou a běžte za tím a běžte za těmi svými sny, svými cíly, protože krok za krokem naplníte a dosáhnete všeho, a po čem toužíte, tak jako Walt Disney, pokud tam máte silné proč, tak prostě i když uhnete vpravo, vlevo, tak stejně pořád je tam ta esence, za kterou vyjdete. A to je něco, s čím jsem si i velmi blízká s Pavlem, a co se týká jednoduchosti a hodnot vlastně celého klubu. A těším se z toho, těším se hlavně z té cesty. To je pro mě teď to nejdůležitější, že se neženu za výsledky a cíly, ale mnohem důležitější je pro mě setkání, prožitky, zážitky a to je opravdu pro mě úplně to nejvíc. Děkuji moc, Hani. S tím, o čem hovoříš, možná trochu souvisí otázka, která právě navazuje na ty tvoje klapky na očích. A ta je, otázka je, kde jsou hranice zdravé sobeckosti? Ptá se Ivan Šimko. Máte děti, máte rodinu, partnera, rodičů? A co oni? Kde je máte zařaděné? Zkuste se prosím i tomuhle věnovat. A rád bych věděl odpověď i na tuhle otázku vzhledem k těm klapkám na očích. Možná Hani, Pavle, i Míl se připojit. Ty máš rodinu, přeci 2 děti. Kde? Jedno. Dobře, tak já začnu. Je to o tom, jak si nastavit celý to fungování, protože sranda byla ve chvíli, kdy jsem dával jenom ven, tak jsem v podstatě obíral o zkušenosti. Já jsem si to uvědomil až v podstatě loni, když klukovi bylo 18, tak vlastně spoustu věcí, tak jak on byl zvyklý i z pohodlnosti delegovat na mě, v podstatě jsem za ně všechno zarizoval, tak jsem zjistil, kolik věcí vlastně ho budu se teďka já doučit, protože když bych ho nechal ho to dělat v dřívějších dobách, tak vlastně by si já to postupně zvykl. A stejně tak to mám se ženou, takže já jsem v podstatě tím, že jsem suploval jakoby tu službu ven, tak jsem jakoby bránil jim v tom růstu, v tom získávání těch zkušeností. Tak si říkám, i v tomhle tom je potřeba samozřejmě primárně k věku nastavit si pravidla toho fungování, jak v té rodině, tak vztahově ven, k rodičům, k dalším příbuzným a tak. A pracovat na tom, aby ta komunikace jakoby byla obousměrná, aby jako OK, chceš to, nechceš to. Můžu to za tebe udělat, můžu to pro tebe udělat, když ty mi o to řekneš, ale ne, že to budu dělat automaticky dopředu, aniž bych se tě zeptal. Například. Jo, to je jedna z těch nejzásadnějších věcí, které prostě můžete udělat v podstatě každej. Začít fungovat na vyžádání. A to je v podstatě začátek té zdravé sobeckosti. Já to vnímám tak, že jakoby šoupnu si sebe na první místo a teprve, když někdo mě požádá o pomoc, tak já to vyhodnotím a řeknu, OK, teď můžu, pomůžu. A ne, teď nemůžu, pomůžu ti zítra za týden. Spousta lidí funguje v tom režimu, že prostě pomáhá, aniž by bylo vyžádáno. Prostě vidí někde, myslí si, že má někdo problém a už jsou tam a pomáhají. A kolikrát je to ku škodě toho daného člověka, kterému pomáhají, protože jak já můžu vědět, co ten daný člověk přímo konkrétně chce a potřebuje, požaduje, jak on se cítí. Já se ani nezeptám a už jsem tam a tlačím mu tam svoje věci. Takže to je moje takový velký aha z loňského roku, kde to na mě i dotlačilo. A začal jsem fungovat v podstatě jenom na vyžádání. A funguje to. Já jsem spokojený. Děkuju moc, Mílo. Já si myslím, že krásně odpovídáme otázku, jak vlastně naplňovat ty svoje sny, cíle a jak si jít tu svoji cestou. A poprosím ještě Hanku, aby se k tomuhle vyjádřila. Tak, já se řídím tím, že všechny okolo mě podporuju k tomu, aby to zvládli sami. Tečka. Ne, abych jim pomáhala, protože se mi hodně líbí Dušek, jak si hraje ze slovy, že když pomáháme, tak vlastně toužíme po
moci. A když někomu pomáháme, tak se vlastně může i cítit, že jsme něco víc než on, protože my něco vlastně umíme a on to ještě neumí a můžeme mu srážet i sebevědomí. Takže já se i snažím z mého slovníku vymazat pomoc, ale moc mi to nejde, ale nahrazuji to podporou, kdy právě podporujeme ten jeho růst. A jestli znáte princip Marie Montessori, tak ta je mi velkou inspirací a i ve Svobodě v pořádku se vlastně jí velmi inspiruji a vlastně jsem zjistila, že vytvářím podobné systémy jako právě Maria Montessori. A to je přesně, že pomáháme už opravdu víceméně od narození dětem, aby byly soběstačné a samostatné. Ono se to nezdá, možná si řeknete, cože od narození, ale už je to o tom, jak s dětmi komunikujeme. Že k ním nekomunikujeme jako k malým bytostem a že jsou neschopní, ale opravdu jako k malým dospělým. A je to i nejenom děti, ale i noví kolegové, kteří přijdou do práce. Všichni, ať jsou to děti nebo začátečník čehokoliv, stejně i tak v klubu placen za svou existenci, tak jsou to jenom lidé, kteří mají méně zkušenosti, ale můžou nás převyšovat úplně něčím jiným. A když na lidské úrovni jsme si opravdu všichni rovni a respektujeme naše příběhy a opravdu, jak Míla říkal, to se mi velmi líbí, vlastně ne, že někomu něco tlačíme, ale necháme je, aby byli zodpovědní za sebe a pokud potřebuje, tak si vlastně řekne o pomoc a to je přesně to, co já učím na seminářích a i když jsem pracovala v dětském domově, když jsem měla zvládnout 8členů prostě skupinu a uklidit to tam všechno. Já jsem se původně z toho chtěla úplně zbláznit, ale rozdělili jsme role, řekli jsme si jasné pravidla, řekli jsme si odsaď pocaď, co můžeme a nakonec se stalo to, že mě děti téměř nepotřebovaly. I když jsem byla prostě unavená a podobně, dovedli se prostě postarat sami o sebe. A je to přesně tím, že jsme si vydefinovali, co je potřeba, definovali si svoje hranice a hlavně opravdu se naučili komunikovat. Cílem zdravé sobeckosti je naučit se komunikovat svoje potřeby. Jak se cítím já a co mi dělá dobře a co mi nedělá dobře. A hlavně to naučit všechny ostatní. A já tady vnímám u svých klientů a i na semináři, že my neumíme komunikovat naše potřeby, protože vlastně, když se podíváme na naši výchovu, jak jsme byli vychováváni, tak vlastně tam nebylo, že by se nás někdo moc ptal, ale byla to spíš autoritativní výchova. A to, co je teď důležité, je naučit se vlastně pozorovat a říct si, co je ta moje potřeba, a to je i zase jsem zpátky ve vizi a v cíli. Všechno se to točí o vnitřní komunikaci, o našem proč. Když my si umíme vykomunikovat i naše potřeby a víme, proč něco děláme, tak je umíme říct ne vlastně ostatním. A stejně tak, pokud je uvidíme, že se v tom plácají a neumí to komunikovat, tak se jich jenom zeptat, ale ne jim rovnou říkat, co mají dělat, jak mají dělat, ale zeptat se jich, jestli opravdu potřebují naši podporu nebo pomoc a nechat je v tom v dobrém vymáchat sám. To se jenom představte dítě, kdyby jsme mu neustále pomáhali a drželi ho, když se učí chodit. Co by se stalo, kdyby jsme ho neustále drželi? Tak by mu vůbec nezesílili prostě svaly. Nenaučil by se koordinaci a vlastně ta chůze by vůbec nebyla možná. Takže to je velmi silné, co jsem si takhle jako uvědomila, že opravdu pokud pomáháme ostatním, tak jim víceméně škodíme. Příklad i motýl v kukle. Pokud bychom motýla v kukle, a vlastně ta housenka už vidíme, jak on tam prostě se trápí, že se chce dostat ven, aby my bychom to nařízli, tu kuklu, tak co se stane? Tak on by nelétal, protože to, že se dere z té kukly ven, a to může být i ten náš růst, nebo i děti, že něco prostě dělají, že nás to bolí, tak to je něco, co ale v konečném důsledku nás velmi prostě posouvá a díky tomu rosteme. Takže motýl, kterému bychom pomohli, tak nelétá, létá motýl ten, který si to oddře sám. Takže to bych Peti víceméně tak zhrnula. Já jsem se hodně učila opravdu nezachraňovat druhé. Měla jsem to minulý rok velkým napsané všude a vlastně podobně. Opravdu nezachraňovat druhé, ale jenom nabízet jim návody, manuály a když si řeknou o pomoc, tak být tam pro ně, ale opravdu nebýt tou, která všechny vede za ručičku a podobně. Takže tolik ke zdravé sobeckosti a teďko jenom aktuálně, pokud ještě máte a nefunguje to u vás tak, že by si uměli říct o pomoc, tak začněte malými věcmi. To by bylo dlouhé téma, na svých seminářích to řeším, jak vlastně komunikovat, udržovat systémy a pořádek, ale je to opravdu o tom, že se nastavíte společné pravidla a společné fungování a nejsou věci závislé na jedné jediné osobě. A to je jak v rodině, tak v týmu, ve firmě, prostě všude. Tak. Děkuju moc, Hani. Vidím, že tvoje komentáře a tvoje vstupy mají obrovské ohlasy. Například Tomáš Playgate Veselý píše: Hanke, čistý zdroj energie. Nebo Katarína Amíta Holubová: Milá, mě tímto štýlem obrovský Vila naučil. A to je Míla, dobře. Ale Míla má taky.
To je řečnice, která mě motivovat tady čtu. Takže si myslím, že naše show je opravdu inspirativní. Pojďme zpátky k dotazům, které tady máme a k vizím a cílům. A Jaroslav Trubačík se ptá, Pavla, zeptám se tě, jaké jsou tvoje tři cíle pro tento rok? Kromě pokračování knihy z nuly na milion. Otázka je, jestli Pavel chce o svých cílech mluvit. Já věřím, že ano. Pavle, je to tvoje. Díky Petře za otázku. Můžu říct, že se to všechno bude točit kolem tohodle, kolem té knihy a kolem vlastně našeho mentoring klubu Placen za svou existenci. Já ty zbylý dva neprozradím do detailu. Jsou to poměrně velké věci, které chystáme v roce 2019, ale můžu říct, že mi jde o jednu věc. Donedávna jsem ukazoval hodně svůj příběh, i v knížce popisuju prostě svůj příběh, kromě toho, že tam dávám praktické kroky. A rok 2019 chci udělat trošku jiný v tom, že prostě já tady můžu říkat, jak mně se povedlo vybudovat multimilionový podnikání na internetu. Ale uvědomil jsem si, že za tu dobu, co prostě tady jsem, tak tady jsou prostě desítky a desítky lidí, kterým se velmi dobře daří právě v online podnikání, kde předávají know-how experti, trenéři, poradci, koučové, vizionáři a spoustu dalších online podnikatelů, který prostě často i prošli mentoring klubem Placen za svou existenci a měl jsem tu čest s nima pracovat a uvědomil jsem si, jak málo vlastně ukazuju tyhle ty další příběhy dál. Ukazuju tyhle ty další příběhy na veřejnost. A vlastně dávám příklad, že nejenom nějaký Pavel prostě tady vybudoval multimilionový biznis, ale že další lidi tu jsou, kterým se úžasně daří jako v biznesech napříč obory. A díky tomu know-how, který se snažíme učit v mentoring klubu Placen za svou existenci a evidentně neskromně se pochválím, nám to celkem jde. To znamená, ohledně tohoto chci točit rok 2019, vlastně sdílet vaše příběhy, sdílet příběhy dalších lidí, kterým se to povedlo, ukázat, jak to udělali, ukázat ty strategie. To je pro mě vize do roku 2019 a samozřejmě spolu s tím prostě řadě dalších z vás pomoci si to vlastní online podnikání vybudovat a dosáhnout té svojí svobody a nezávislosti. To znamená tolik jako k těm vizím, zatím takhle obecně, konkrétní projekty, které chystám a se kterými přijdeme v roce 2019, nechám ještě chvíli pod pokličkou, ale tady se to vysloveně nabízí, abych vás pozval do mentoring klubu Placen za svou existenci, protože je začátek roku, je čas nových výzev a rozhodně to za to stojí, pokud vám dávalo smysl a dává smysl to, co tady říkala Hanka, to, co tady říkal Míla, to, co tady říkám já, to, co píšu v knize, tak věřte, že mentoring klub je vlastně platforma, ucelená platforma, která kde najdete tréninky vlastně ode mě, od Hanky, od Míly, rozhovory od Petra, taky s různými experty z oboru a prostě živý setkávání, komunitu, naší osobní podporu všech čtyř členský sekci a další věci, ani to tu všechno nevyjmenuju, ale informace o tom, když tak najdete na placenzaexistenci.cz/trial, kde taky můžete vyzkoušet vlastně na 30 dnů za 1 korunu všechno, co vám mentoring klub Placen za svou existenci nabízí. A není tam žádné riziko, můžete to vyzkoušet, můžete kdykoliv odejít, pokud se vám to nelíbí. A vlastně jedno riziko tam je. Je tam riziko, že prostě zjistíte, jakou to má hodnotu a jak vás to i za těch 30 dnů dokáže posunout vpřed, a že tam strávíte třeba celý příští rok. Ale v takovém případě, pokud se do toho pustíte, tak vám můžu slíbit, že ten přínos pro váš biznis bude mnohem větší než ta samotná investice. Tak jo,
Tolik k mojí vizi, chci říct, Mentoring Club stále je tím ústředním projektem, kolem kterého vlastně funguje komunita placen za svou existenci. A to znamená, to je jako ten úplně hlavní pilíř a kolem něj teď budou vznikat ty další klíčové projektíky, které budeme postupně v roce 2019 odhalovat. Děkuji moc, Pavle. Jak jsem si všiml z deníku úspěchu, tak krom toho, že klub platil svou existenci obrovsky pomáhá lidem, Pavel Slebička zmínil například, mohli jste vidět na Facebookové zdi, že se mu jedna koruna investovaná do klubu vrátila 17krát, to znamená, že vydělal 17krát více, než zaplatil za členství. Tak je klub i velice návyková záležitost. Někteří členové jsou s námi celé 2 roky a více a obrovsky, obrovsky jim to pomáhá. Koukám, že jsme trochu zamotali hlavy s naší vizí, sobeckostí a dalšíma věcma našim posluchačům. Pojďme to trochu rozklíčovat a zhrnout. A Miroslav Daxter Durovič se totiž ptá, když chce si zaměřit na své vize, překladám ze slovenštiny, tak je dobré začít od sebe a té zdravé sobeckosti. Pojďme to trochu zhrnout a dát tomu nějakou fazonu, ať ti posluchači ví, čím vlastně začínáme a jak ta zdravá sobeckost s tím souvisí. Aha, můžu? Je Pavla. Když se chci zaměřit na vize, jestli dává smysl začít od té zdravé sobeckosti. Jednoduše ano, protože to jsou moje vize, já si musím dát prostor, ujasnit si svoje vize. Spoustu lidí vlastně ty vize nemá ujasněn, nebo je má někde ve fázi, nebo pod štítkem snů, to znamená něco, co by bylo super, kdyby se stalo, ale nejspíš se to nikdy nestane, protože proto prostě nic neudělám, protože na to nemám čas, jo. Často máme prostě to někde v šuplíku, je, to by bylo tak krásné, kdyby to bylo takhle, ale to se nikdy nestane. A nestane se to proč? Protože přesně tomu nedáme ten prostor. Nedáme si prostor, aby jsme si vzali prostě tušku a papír, sedli si, teď si představili ten svůj sen a začali přemýšlet. A jaký jsou možnosti, jak ten sen zrealizovat? Co bych mohl udělat pro to, abych mu prostě vyšel vstříc? Co bych mohl dělat v roce 2019? Co bych mohl dělat v příštích 3, 5, 10 letech? Prostě jakým směrem bych se mohl vydat, co se musím naučit, co se chci naučit, v čem se chci zlepšit, v čem se chci posunout, jakýma novýma lidma se chci obklopit, jakou komunitou se chci obklopit, protože ono to hodně souvisí i s tím, jakýma lidma se obklopíte. To je mimochodem další vlastně přínos toho mentoring klubu placen za svou existenci, zvlášť s osobníma setkáníma, který dělá Petr každý měsíc, kde se ta komunita schází a sdílejí ty podnikatelé, právě ty svoje vize, ty svoje cesty. To znamená, to je extrémně důležitý. Obklopit se dalšíma lidma s podobnýma vizema. Pokud chcete realizovat svoji vizi a jste v nějakém prostředí, kde všem vy připadáte jak ufon, protože vám tlačí úplně něco jiného, než vy chcete dělat, tak pravděpodobně velmi rychle se vrátíte zpátky, velmi rychle podlehnete a nebude to fungovat, takže je strašně důležitý opravdu, pokud nejste v tuhle chvíli v prostředí, který podporuje třeba nějaký svobodný online podnikání, celý tenhle ten životní styl a vy ho chcete a víte, že je to vaše vize, pravděpodobně chcete, protože proto sledujete projekt Placen za svou existenci, tak jednoduše neříkám, že musíte všechny prostě odstranit ze svého života, ale navažte nový kontakty s lidma, který mají vlastně totožný vize, který mají totožné hodnoty, který jdou za tím stejným cílem, za tím stejným snem, protože to vám dodá důvěru, to vám dodá prostě tu energii a tu víru nebo vlastně jistotu, že je to možné, že spoustu dalších lidí to dokázalo a můžete i vy. To je taky důvod, proč chci ukazovat další a další příběhy těch úspěšných, který prošli mentoring klubem Placen za svou existenci. Protože chci ukázat, není to zas až taková výjimka. U lidí,
kteří jsou konzistentní, kteří se věnují tomu dlouhodobě, kterou tu vizi mají a jdou si za ní dlouhodobě. Nechci říct, úplně každý to dokáže, to by samozřejmě byla blbost. Tak to jako každý to nedokáže přece v nějakém bodě vzdá, protože tomu nevěnuje maximum nebo tak, ale hodně lidí to dokáže, víc než bychom se jako mysleli, pokud jsou konzistentní, pokud prostě nesejdou z té cesty a dají tomu ten prostor, obklopí se těma lidma, kteří to po té cestě jdou taky. A je to prostě pro ně vnitřně důležitý a opravdu to chtějí. Děkuji moc, Pavle, za krásné shrnutí. Zmínil jsi tady o živé akci a živá akce, pak když se na ní chcete podívat a být s námi v živém kontaktu, se koná už tuto sobotu v Brně a jejím hostem je Lucie Koubek. Přijďte se na nás podívat. Milton, bych viděl i tvůj pohled na strukturu toho, jak pracovat se svou vizí, cílem, jak si naplňovat a taky to, do toho zapracovat tu zdravou sobeckost. Co ty na to říkáš, jak si vytvořit a naplnit svoji vizi? V podstatě pro mě vize je ten můj sen, který si stáhnu k sobě a zaujmu nějaký postoj, nějakou cestu, nějakou misi, která vlastně mě dovede k té splnění toho snu. A já si dávám na tu cestu takový úkoly. Já jsem onehdy objevil takovou metodologii SMART, takže každý ten cíl, který se dává, musí být smysluplný na té cestě. Musím ho nějakým způsobem měřit, abych věděl, že ta cesta nějak ubíhá. Dávám si, aby byly dosažitelný, reální, realistický a aby byly ohraničeny nějakým časem, abych měl možnost v nějakým časovém období měsíce, dvou, čtvrt roku nějakým způsobem na nich pracovat a dokázal je měřit. A to je věc, kterou vlastně já můžu si zpracovat tu svoji cestu, která mě dovede ke splnění té vize. Jo, a už dělám praktické kroky na té cestě. A když nevím ještě, jakým směrem se dát, tak minimálně začnu zkoumat tu oblast, do které se chci vydat. Jak to dělají jiný. Začnu sbírat zkušenosti. Můžu začít studovat. Můžu obětovat nějaký svůj čas, třeba při práci, a ponořit se hlouběji do toho tématu. A postupem času třeba zjistím, že úplně to není ono, anebo se mi ta vize trošku posune, změní, a nebo se mi i vyjasní. A prostě zkrátka dělat postupně ty kroky, které vedou k naplnění té vize. Děkuji moc, Hanka se zda hlásí. Haní, máš to. Já bych to chtěla jenom doplnit, že čím se řídím, a opět je to taková možná hra ze slovy, ale to, co bych vám doporučila, a dokonce si to i napište na lísteček na počítač nebo kdekoliv, kde to uvidíte, že nemám čas, rovná se, není to moje priorita. Ono neexistuje, že nemáte čas. Prostě to není pravda. Protože pokud si stěžujete na nedostatek času, tak to je jenom proto, protože se věnujete věcem, které prostě pro vás jsou v tuto chvíli důležité a věnujete je tomu, co prostě teď potřebujete řešit. A to, co bych vám teda přála, tak abyste se naučili zdravě sobecky říkat ne. A abyste si opravdu ještě předtím, než si budete definovat svoji vizi, tak se zamysleli, když to teda shrnu, co jsem skutečně já, co je moje proč, co chci v tomto roce skutečně prožívat v oblastech práce, já sám, moje vztahy a peníze. Prostě dejte si oblasti, které potřebujete a dejte tam skutečně sebe na první místo a všechno, co nesouvisí s vámi, buďte na sebe tvrdí, dejte prostě pryč. Nedělejte věci pro vaše děti, nedělejte věci pro vaši manželku, ale dejte tam první sebe. Protože když vydáte věci opravdu na první místě sebe, tak najednou vám budou kvést i všechny oblasti. Je to možná trošku fakt, je to tak opravdu. Jakmile já jsem se začala měnit, tak se začalo měnit úplně všechno v mém životě, včetně mého partnerství, kdy jsem si pořád stěžovala, že na všechno jsem sama, jsem služka a podobně a tak dále a tak dále. To by bylo na dlouhé povídání. Všechno začalo od té doby být lepší, jakmile jsem dala sebe na první místě a začala se stávat hrnečkem vař. Další je opravdu stanovit si hranice a říct si, co skutečně v mém životě chci dělat, co nechci dělat a co, jak ty hranice vlastně vypadají, jak velké jsou a co do nich vlastně teda patří a co teda ne. No a třetí je, maximum věcí delegujte. A to buď je úplně zrušte, anebo je teda delegujte a zapojte vaši rodinu, zapojte vaše kolegy, protože opravdu sny tady nejsou od toho, aby jsme o nich jenom snili, ale aby jsme je prostě
přeměňovali v naši skutečnost. A to, co tady Pavel sdílí, tak opravdu není jenom nějaké jako plácání a jakože jenom pár lidí bude milionáři. Ono je to opravdu realita. Pokud vy se sami za to postavíte a budete tomu věřit, pokud vy budete mít svoje proč, se chcete stát taky milionáři, chcete pomáhat lidem skrze to, co vy sami děláte, tak pokud tam bude vaše nadšení a tím, co děláte, tím, jaké budete natáčet videa, jaké budete natáčet prostě kluby, blogy, jaké budete psát, z vás ta energie bude číšit. A jenom tehdy, když budete vy uzemněni sami v sobě a budete znát svoji hodnotu a skrze tu hodnotu budete definovat svoje vize, svoje cíle, sny a plány. Takže to je k tomu, co bych řekla. Prostě neexistuje, že nemáte čas. Naučte se říkat ne a běžte s klapkami na očích prostě kupředu k vašim snům a hlavně moc se nebičujte, pokud něco prostě nezvládnete. Buďte k sobě milí a pamatujte, že dnešní den mohl být ten poslední, který prožijete. A s touhle kvalitou, když opravdu žijete, a není to jako kliše, ale snažíte se, abyste opravdu byli šťastní na prvním místě, tak to štěstí se vám potom bude zrcadlit ve všem, co děláte. Když budete s úsměvem a pohodě řešit věci, tak bude šťastná i vaše manželka, váš partner, prostě kdokoliv, tak i vaši klienti. Takže být šťastný, to je za mě to nejdůležitější. Nádherné shrnutí, Hanko. Přátelé, pokud chcete být s náma více, staňte se členy klubu, platíte své existenci, stačí si vyzkoušet, s námi pobít měsíc, na stránce platíte své existenci / trial se můžete zaregistrovat a získáte obrovskou databázi online strategií a způsobu, jak pracovat sami se sebou a svým produktem na online sféře, získáte naši podporu, získáte naše živé akce za hubičku a zároveň získáte cestu, jak to všechno naplnit. Máš to ještě trudat, Pavle? Myslím, že jsme vyčerpali dnešní téma. Ubíralo se i díky vašim otázkám možná trošku jinačí směrem. Hodně jsme se zaměřili na tu zdravou sobeckost, které to s váma evidentně rezonovalo, ale myslím si, že nic na tom není špatně, že je to obrovsky důležitá část vlastně naplnění vize. Bez toho to nejde. Bez toho, abyste jí dali pozornost, bez toho, abyste jí dali prioritu, tak nemůžeme ty svoje sny naplnit, nemůžeme ty vize naplnit. Takže dejte svým snům a vizím prioritu do roku 2019. Nechávám jako poslední radu, tip a mějte se krásně a my se na vás budeme těšit v mentoring klubu Placen za svou existenci, u tréninků, živých vysílání, osobní podpory, na živých setkáních a tak dále. Děkuju moc, Pavle, a pokud chcete být jenom s námi online na Facebooku, stačí napsat show do komentářů a každý čtvrtek se s námi můžete vidět v takovéhle nebo podobné sestavě živě. Přeju krásný večer a těším se ať už v klubu nebo na Facebooku. Krásný večer všem. Krásný večer. Zdraví vás Míla Látal. Ahoj všichni. Pavel Říha. Ahoj, mějte se krásně. Hanka Trnčáková. Krásný večer. A já jsem Petr Popek. Na shranou. Ahoj, před chvíli jsem si jel tamhle tu ziplinu nad mořem, teď se tu procházím po té pláži a chci vám říct jednu věc. Spoustu lidí, marketérů, učí, jak online podnikání zvládne každej, jak je to strašně jednoduchý a jak prostě jako je to vyrazit na pláž, naklikat si prostě web, napsat e-book a budete milionáři. Já chci říct jednu věc. Není to tak. Není to jednoduchý. Žádný podnikání není jednoduchý, protože kdyby to bylo jednoduchý, tak to dělá každý. Není to jednoduchý, ale pokud máte strategii, pokud máte nějakou konzistenci, s jakou pracujete a den za dnem se v tom zdokonalujete a nevzdáte ten svůj cíl, i když byste třeba mohli, i když se vám nepovede první projekt, i když se vám nepovede druhý projekt, tak teprve pak je možný uspět. Já jsem o tom napsal knihu, napsal jsem podrobnou strategii krok za krokem, knihu z nuly na milion, jak se právě dostat v online podnikání
na milion, ale není to, že se dostanete na milion jako bez dřiny, jednoduše, přes noc. Chce to vedení, chce to vlastně dělat ty správné kroky, chce to nevzdat se v momentě, kdy zjistíte, že něco nefunguje. A vnímám to jako, že si to často neuvědomujeme a že je to důležitý se to začít uvědomovat, pokud chcete uspět. Protože například já jsem měl vlastně před prvním úspěšným projektem Škola návyku, který mi vydělal můj první milion online, jsem měl asi 10 neúspěšných online projektů, který mi buď nevydělali nic a já jsem je časem vzdal, anebo mi vydělali prostě trošku peněz, ale rozhodně ne miliony, rozhodně ne ani 100 000, ale prostě 10 000 nebo i jednotky tisíc. To znamená, to je, co chci s váma sdílet, že a jsem tady na Haiti a v Karibiku na lodi s dalšíma 4 online milionářema, máme takovou pánskou jízdu a prostě žádný z nich, žádný z nich nerozjel první projekt a byl to okamžitě úspěch. Ne, prostě to trvá 1, 2, 3 roky. Ty 2 až 3 roky si myslím, že jsou takový jako ideální, když máte správnou strategii, rozjet opravdu úspěšný online business. A o tom to je, nevzdat to. Často, a já to vidím jako nejčastější chybu, kterou online podnikatelé dělají, že prostě rozjedou první projekt, vidějí, že to bude prostě skvělý úspěch a on to ten skvělý úspěch není. A tak to prostě zabalej, tak to vzdaj a už žádný další projekt vlastně nevytvářej, už nic nedělaj, protože to přece nefungovalo. A pak vzniká takový ty fámy, jako že ten online marketing, to, co prostě třeba učím v té knize, nefunguje. Ale ono to funguje, jenom to chce vytrvalost, chce to prostě rozhodnutí, odvahu se do toho pustit a jít si zatím, zdokonalovat to. Vzpomeňte si, když jste si prvně sedli do auta, když jste dělali autoškolu, tak to taky nefungovalo hned a museli jste přijít na to a dneska, když řídíte, tak vlastně to dokážete naprosto automaticky a jde vám to skvěle od ruky. Vzpomeňte si jakoukoliv dovednost, co jste se učili. Prostě je to o tom u toho být. Vzpomeňte si, jestli hrajete na hudební nástroj, když jste poprvé se snažili hrát na hudební nástroj. Jestli prostě děláte nějaký sport, když jste se poprvé snažili dělat ten sport. Prostě to nebylo jako dokonalý, pravděpodobně jste měli pocit, že to nikdy nedokážete. A právě tady to zahlcení a ten pocit, ty o tohle nikdy nedokážu. A srovnávání se s těmi, kteří už jsou extrémně daleko a vlastně už to dělají roky, je důvod, proč to většina lidí vzdává. Většina lidí vzdává, to znamená, nevzdávejte to. Já vám doporučuji mrknout na moji knížku Z nuly na milion a přečíst si ji, vzít si tu strategii, vydržet u ní 6, 12 nebo klidně 24 měsíců a proměnit to v realitu. Protože když to proměníte v realitu, když si s tím budete hrát, když to budete ladit, tak pak z toho může vzniknout ten milionový biznis. A spoustě mých klientů právě teď vzniká. Otázka je, jestli i vy se do toho pustíte, ale hlavně ne jestli se do toho pustíte, ale jestli u toho vydržíte. To je ta hlavní věc a to je, co jsem s váma chtěl dneska sdílet. Prostě vydržte u té vize. Vy můžete změnit způsoby, jak ji dosahujete. Například máte vizi, že chcete prostě být placeni za svou existenci, cestovat po celém světě a aby online podnikání za vás pracovalo. A u té vize vydržte a jenom hledejte způsoby, jak vlastně co nejlíp vyladit ten váš projekt, aby jste toho mohli dosáhnout. Nebojte se občas něco hodit do koše, začít na zelenou louce, ale vlastně následujte tu stejnou vizi, anebo to vyladit, aby to fungovalo líp, ale ne prostě to spustit, říct si, to nefunguje, jdu od toho, spustit něco úplně jiného, zase si říct, to nefunguje, jdu od toho, zase spustit něco úplně jiného. Tohle to není cesta, jak dosáhnout úspěchu.
Členství v klubu mi přineslo to, že mám knihovnu, kde můžu si najít trénink, který potřebuju, kdy ho potřebuju. Jak jsem říkal, jsem na začátku, takže spíš teďka jsem těch strategií a co vůbec chci. Ale je tam pro mě důležité to, že se můžu nakouknout dopředu a podívat se tak, jako co mě ještě čeká. Takže je taková vize, co ještě mám před sebou. Je to takový výborný nástroj na to, jak se podívat jako trošku do budoucnosti. Okénko do budoucnosti. Klub bych doporučil asi lidem, kteří chtějí vzít život do svých vlastních rukou, kteří hledají svobodu, protože podnikání a online podnikání je o tom, že aspoň z mého pohledu je to o tom, že hledáme, jak naplnit svůj potenciál, jak předat to, co umím, a jak to dát třeba formou online, internetem, jak to dát najevo a samozřejmě, jak se z toho uživit. Členství mentoring klubu, je to úplně, úplně jasná věc. Cokoliv, co jsem hledal pro ten online svět, abych si mohl doplnit, udělat, to jsem tam našel. Jednotlivý kroky, jednotlivý návody, jak pro web, pro Facebook, pro jakoukoliv prezentaci v tom online světě, tak tam to je, tam to najdete. Klub můžu doporučit každému, kdo se chce prezentovat, kdo chce vystupovat, ať už na veřejnosti, nebo v tom online světě a potřebuje nějakým způsobem to vidět, jak to má udělat. Členství v mentoring klubu mi přineslo dobrou orientaci v tom, jakým způsobem mám svoje online podnikání postavit, protože je to často prezentováno s takovým aha efektem, ale prakticky nikdo tu strukturu a podrobný návod nedává. Takže to je to, co si já odnáším. No, co mi přineslo to členství? Členství mi přineslo to, že mi otevřelo prostě oči a otevřelo nový obzory prostě toho, těch možností toho podnikání, protože mě v tom offline podnikání prostě už najednou přišlo, že není kam se moc vyvíjet, jo? Že to a to prostě ukázalo za prvý tím, jak v počítačích jsem taky zkostnatěl, jo, za ty roky, co v tom pracuji, tak jsem najednou nevěděl, jak si třeba udělat internetové stránky a takový, jo, a prostě měl jsem nějaký ITáky, který vždycky nastavoval, nic z toho nebylo a najednou jsem schopný si ty stránky udělat sám. Úplně bomba, jo. Druhá věc, což se hodí i do offline, jo. A souhlasím s tím, že prostě spousta těch metod obchodních, který tam Pavel učí o online, tak fungují i v tom běžným životě. Prostě, jo, když mluvím s klientem, s zákazníkem, jo, tak to funguje úplně stejně, jo. A když se mi to jakoby propojuje, říkám jasně, no tak takhle se to musí dělat, jo. A to jsou takové úžasné věci, které tam Pavel učí. Doporučil bych to úplně všem, protože i podnikatel, který nedělá online a který si to ani nedokázal tu svoji práci představit, že by se dala dělat online, tak jde je dělat. Jenom se to musí najít a musí tam přijít ten impuls a u mě přišel a myslím si, že už ty vize prostě mám, jak se to všechno bude vyvíjet a nechci říkat, že bude všechno super, haleluja, prostě na to já neslyším, ale já vidím, že ta vize je a že to půjde dál. A za to děkuju moc Pavlovi, protože bez toho klubu bych to asi k takovému poznání nepřišel. Členství mentoring klubu je naprosto neuvěřitelný zážitek. Z začátku jste naprosto zahlceni více než 70 tréninky, návody a doporučeními na ověřená technická programová řešení. Ale postupně tam začnete vidět cestu, kdy i mnozí členové této komunity vás vlastně dokáží oslovit a dokážou vám pomoct v individuálních věcech a dokážou vás potvrdit nebo ocenit. A to je ta velká motivace. Já sám jsem vlastně před 2 lety vstoupil do klubu a ani jsem se vlastně nechtěl účastnit těch diskuzí. A Pavel mě velmi superovým způsobem motivoval, abych se zapojil do deníku úspěchů. A díky tomu jsem tam vlastně začal komunikovat s lidmi a vidět odezvu, jako vlastně zažít to, že vám někdo fandí, že vás někdo bere, že vám vlastně někdo dává doporučení a tak dále z té komunity. Nejenom ti experti jako Pavel, Míla a tak dále, ale vlastně i ti ostatní lidé, ty ostatní členové,
tak to je fantastická energie, to je vlastně fantastická podpora, kterou tam cítím a která mě opravdu inspirovala k tomu, i potom třeba se z mnoha, já jsem v minulém roce navštívil víc než 25 členů této komunity a vlastně jsem s nimi probíral koncepty jejich biznesu a dělal jsem takzvané schody hodnoty a tak dále a bylo to úplně úžasný zážitek ty lidi poznat osobně jejich projekty. Kluby doporučil všem těm, kdo se chtějí dozvědět něco nového, kdo chtějí zažít opravdu podnikání nového tisíciletí, kteří chtějí se dozvědět, jakým způsobem je možné vlastně pracovat z jakéhokoliv místa na zemi a transformovat své jedinečné dary a schopnosti do systému školení, do systému e-booků, do systému videí, které vlastně dokáží ostatním lidem pomoct tu jejich speciální vlastnost a schopnost využít pro sebe. To znamená, jak efektivně pomáhat tisícům ostatních lidí skrz to, že dokážete vaše jedinečné dary transformovat do digitální podoby a zpřístupnit ostatním lidem. Takže naprosto fantastické a naprosto zásadní pro tuto novou dobu. Jak jsem vstoupila do klubu, tak jsem měla hned od začátku takový pocit, jako když stojí pes v masně, slivíte, jo? Protože tam cítíte strašně moc jako chutí, lahůdek a vůní a jako ten pes by je chtěl sežrat všechny najednou a nevíte, kterou začít, jo? Takže takhle nějak jsem měla ten pocit v tom klubu a bylo mi jasný, že se musím uklidnit, aby to mělo pro mě přínos, musím se prostě hodit do klidu a začít prostě postupně jedno za druhým. Je to taková dieta v té masně, takový odříkání, ale je to tak asi ta nejlepší cesta. No. Klub je unikátní tou pestrostí a tím obsahem, který, jestli si myslíte, že je nabušený, tak to znásobte, a pak se možná začnete blížit k tomu, jak opravdu je nabušený.